Páni, Jan Drouz. Dobrý večer, děkuji uctivě. To je krásný, že vás tady je tolik. Pro nás je to všechno, jak asi víte, tak pro ty, co pracují jako interpreti na jevišti, je divák vždycky štěstí, i když nejsou období karantén. A teď to bylo poměrně tvrdý, doufejme, že už se to nevrátí. Já měl teda výhodu, že jsem měl docela dobrou průpravu. Já jsem kdysi dělal tak avantgardní divadlo, že jsme měli návštěvnost zhruba jako za karantény. Ale tam teda víte, že to je takovej trhák to představení, že jste si to sami způsobili a taky jsme to museli hrát, ale diváka nelze nahradit a princip divadla stojí na divákovi stejně jako tenhle pořad, tak pro nás to je štěstí. Samozřejmě někteří kolegové, kteří hrajou dvakrát měsíčně tréninkově pro prázdný divadla, tak říkají, že už si na to trošku zvykli a že začínají mít strach z diváků. Že se jim hraje příjemně, že tam není žádný riziko, takže se bojejí, jestli nebudou vyplašený, až se lidi dostavějí. Ale já myslím, že ne, protože s divákama, věřte tomu, to je jiný vesmír. Jediný, s čím nejsem úplně spokojený, jakože jsem šťastný, že už jste dneska mohli přijít aspoň v relativně omezený míře. Mně se to zdá narvaný k prasknutí. Je to počasí. Nevím, proč se tomu říká globální oteplování. Je 10 stupňů už měsíc. A do toho furt čtu, že příroda je šťastná. Já jí to přeju. Já mám hrozně rád přírodu. Já jí to přeju, ale jestli chce být šťastná celoročně, tak po té karanténě s dovolením už bych to někde chtěl reklamovat. Není kde, ale skončí to stejně dobře jako ty karantény. Zas bude dobře a zas bude pěkně. Pan Odvárka je tady, no tak to je základ.